Ve škole se to neučí, ale pro život to potřebujeme. Sokrato .cz, Webináře klíčových životních dovedností. Vítejte u dalšího pokračování mého seriálu, který chci inspirovat a povzbudit prostřednictvím podnikatelských příběhů. Petr Kocián byl jako malý chlapec spolu s rodiči a dalšími Čechy unesen v Angole a přežil 1300 km dlouhý pochod. Po návratu do tehdejšího Československa vystudoval a velmi brzy začal podnikat dnes má pod sebou několik velmi dobře fungujících zdravotních zařízení, z nichž asi nejznámější jsou oční kliniky Neovize. Spolu s tím rozvíjí jeden medicínský startup. Poslechněte si jeho příběh a jeho zkušenosti, kudy vede cesta k úspěchu. V 21 letech ředitel a úspěšný podnikatel v medicíně, který nevystudoval medicínu, no co to je, Vy to by přece měl být doktor. A to ale neplatí přece absolutně. No, neplatí. Já naopak si myslím, že prostě buď můžete být dobrý doktor, nebo můžete být dobrý podnikatel. A, a, takže v, pokud jako vlastně nemáte za zády nějakou velikánskou instituci, nebo nemáte něco, co, co je takový trošku jako one man show, že, že si jako lékař vybudujete svoji praxi s pár spolupracovníky, tak to v, pro lékaře skloubit prostě tu profesionální dráhu lékaře a a manažera je strašně těžký, jo. Ale, ale prostě v, nemyslím si, že v jakoukoliv podmínku pro to v, být úspěšný v managementu ve zdravotnictví být lékař. Jo. Má to spoustu výhod, jo. Mm -hmm. ale taky prostě pak jako negativ, protože nemáte, nemáte úplně ten odstup, koukáte na to trošku jiný. Stává se pak, že člověk protěžuje třeba ten, ten obor v nemocnici, který, který je mu blížší, ale základem toho úspěchu je prostě poznat ty procesy. A já, když jsem začínal, tak mě zajímalo vlastně cokoliv, co se v té nemocnici dělo. Chodil jsem na operační sály, chodil jsem do ambulancí, do laboratoře na sterilku, samozřejmě vždycky s ohledem na pacienta, tak jako to, co šlo. A chtěl jsem vědět, vlastně, co děláme, proč to děláme, jak se to dělá. A to si myslím, že člověku jako strašně pomůže v tom poznat, který ty věci jsou důležitý. Přesto jsem udělal hromadu chyb a bylo mm -hmm. to vtipný, že vlastně, kdybych hodnotil tak svůj největší neúspěch, tehdy byl v oblasti učního, mm -hmm. na kterým později jsem se vlastně jako to je specializoval k tomu, na to je terminus technicus fuck up, k tomu se velmi rád vrátím. Teď bych se ještě podržel u těch doktorů. Vy se docela jako netajíte tím, že si dokonce myslíte, že zdravotní zařízení by jako neměl řídit lékař. Ať má vliv na řízení, ale ať to nevede. No, je to, ale, ale to, ono to souvisí s tím, co jsem říkal. To znamená, jako v, buď, buď jsem lékař, anebo jsem manažer. Jo? A musím se, podle mě se ten člověk musí, musí rozhodnout, jo? protože v okamžiku, já, já si moc neumím představit, že ty věci dělá někdo, že je ředitel nemocnice, k tomu chodí ještě pak jako léčit, a k tomu třeba dělá ještě něco dalšího. Třeba je to jenom jenom mojí, mojí neschopnosti, ale myslím si, že prostě ty věci fungují teprve tehdy, když je člověk dělá naplno. Jo? Mm -hmm. je, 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 v tom zapojený a to, to, to dvojí směřování je složitý. Ano, můžu být třeba jen takový člověk, který jako udává směr a díky tomu si, a mám spoustu spolupracovníků, který ty věci dělají a dotahují ale vlastně jako současně dělat tu medicínu na vysoké úrovni mi přijde strašně složitý. Jo? A já, já mám rád, když, když, ty věci se jsou, nebo jsou do konce, byť jako, to, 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 dotažené do konce je vždycky jako strašně náročné, co, co, všechno to může vejít ale dělat, dělat, to naplno a dělat to s plným zápal, zápalem, protože prostě ty věci, které se takhle nedělají, tak většinou prostě nemají ten úspěch, není, tam, není tam takový ten, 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 zásadní efekt, ta radost toho, jako že jsme lepší, nebo že udělali jsme něco navíc, vytvořili jsme nové podmínky, dosáhli jsme něco lepšího, jo, mě prostě nebaví být ten, ten šedý průměr, jo. Zajímá mě v být v něčem alespoň trošku výjimečný. Jedna věc je jako zvládat oboje zároveň, být i lékař, i manažer. Ale druhá věc je jako ta schopnost být tím správným manažerem. Co, si tím myslím? U filmu bývá velmi často špatně, když je producent a režisér stejná osoba. Protože producent by měl šetřit peníze, hlídat prostě kalkulaci a potenciální profit toho filmu. Režisér z podstaty vlastně chce utrácet, protože chce hezčí záběr, použít helikoptéry, drony, dražší dekorace a podobně. A tak vlastně, když ti dva jsou proti sobě trošku jako jako ve tak je vlastně ku prospěchu věci, protože ten režisér se nelimituje penězma a chce to udělat co nejhezčí, a producent se zase nelimituje tolik tou vizí, jak by to mohlo být pěkný, ale hlídá i ty čísla, aby, aby se to celý potkalo. Není i toto právě důvod, proč by měla být oddělená postava lékaře a manažera toho medicínského zařízení, aby šli trošku proti sobě, trošku se zlobili, rozčilovali, ale že vlastně tím dosáhnou toho nejlepšího výsledku. Říkáte to moc hezky, ten příměr je výborný, protože jo, je to, vlastně je to v medicíně strašně podobný. A hledání právě té hrany, vlastně jako, kde ještě je to efektivní, kde už to není efektivní, u lékařů je často, jako se, se setkáváme s kolegy, že přijdou s nějakým návrhem, že bychom mohli tohle. A vždycky diskutujeme, v, jako, jak často ten přístroj využijeme, kolik lidí na tom budou, jaká je úhrada. Uh, případně, kolik by za to lidi mohli v, uh, mohli zaplatit, uh, jaký je přínos uh, pro mm, člověka, mm. když už máme dělat nějaké vyšetření uh, nebo nějaký zákrok, uh, uh, jestli to v, nebude jenom pro řekněme, radost té práce, ale že to musí být přínosný. Takže to jsou, jsou strašně podobné věci, jak to říkáte s tím, mezi režisérem a producentem. A uh, tady to takhle funguje. Jo. Uh, Není to samozřejmě tak, že by vždycky byl rozpor mezi tím manažerem, manažerem a lékařem. Někdy se dostáváme do obrácení situace, kdy, kdy se třeba ptám, a neměli bychom koupit něco jako dražšího nebo hmm. jako nebo s více funkcemi, a v, kolikrát kolik řeknou, ne, ne, tohle je úplně dostatečný, protože to je prostě někde, někde ta úroveň tě, toho, toho přínosu za, za peníze a nepotřebujeme víc. A, ale primárně je tam skutečně ten střed, že ta touha mít, mít něco nového, mít trošku takovou jako hračku a v, díky tomu ty, ty diskuze se daří vyhýbat ve větší míře takovým těm situacím, že něco pořídíte a on pak ten stroj stojí někde v rohu a všichni jsou tak jako překvapení, že vlastně nikdo pořádně s ním nefunguje, když ho všichni strašně chtěli. Já se usmívám, se že Si znáte Monty Pythony a přijde, no. se spojišťovny, hledáme stroj, který dělá ping. <laughs> aby k tomu to nedocházelo. Jako, to, je asi, to je asi pravda. Když bych chtěl jít trošku po ose vašeho příběhu, tam se často opakuje to, že v 90. ve svých 21 letech jste se stal ředitelem nemocničního zařízení v Naratovicích to je takový jako dárek těch devadesátek, že řada lidí velmi brzy dosáhla na tyhle funkce. To je hezký, ale druhá věc je být v té funkci ještě za dva, za tři roky. Ono taky spousta těch devadesátkových ředitelů velmi rychle skončila, buď v úplně jiných oborech, nebo jako ve sláci, nebo je prostě vyhodili, protože jim to nešlo. On ten 21-letý kluk se tam musel se sakrapotit, si myslím. No, bylo to náročný a bylo to náročný psychicky. Jako no. je, Taková, jako v, si pořád pamatuju z té doby, že úplně v, vždycky jsem se děsil, že když budu mít pohovor s nějakou sestřičkou nebo v, v, s laborantkou, obvykle ve věku mé matky, je, tak je, následovala je, otázka: A kolik vám je? Aha, se, vy, jste, jako, vy jste jako můj syn nebo moje dcera. Je, uh, je hrozně legrační, jak to ve mně zůstalo, tak jako strašně dlouho, že Teď, jsem starší než ty kolegy, některý jsem přijímá a stejně to tam někde jako v hlubinách zůstává. A naštěstí existuje zrcadlo, kde člověk se vidí <laughs> docházím, že už to tak zdaleka není. A, a bylo to o tom, co jsem říkal, bylo to o tom učení, prostě v, chtěl jsem vědět, jak ty věci fungují. Jo, ne, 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 nejde o to uh, hrát si na velkého manažera a rozhodovat a tady jsem pánem, já tady plácnu, ale prostě vědět, co a jak. I ta situace tehdy byla prostě strašně těžká, protože jsme měli málo peněz, hromadu dluhu, jo, spoustu věcí se, se člověk učil a e, mojí vždycky silnou stránkou byla improvizace, takže hmm. díky, tomu, e, díky tomu, vlastně, že na člověka to prostředí tlačilo, nebylo to takový, no tak tady máš prostě v desítky milionů a nějak to zařiď, tak e, v tom prostředí se dělají ty věci strašně snadno, ale taky ty peníze se strašně rychle utrácejí. Hmm. Jo, to mám vlastně to zdravotnictví pro něj platí, že jsou, tam se dá utratit cokoliv, kdykoliv, jakkoliv. Jo. Mm -hmm. No a, a tímhle, tímhle, čím jsem si jako procházel a ty výsledky jako za mnou byly, samozřejmě i díky kolegům, protože to nikde prostě jako nejde, nejde, aby člověk sám něco jako stavěl. Vždycky to je prostě v, strašně i o těch lidech, kteří jsou okolo. Který si přivede nebo přesvědčí, tak, tak se dařilo. A, a přestože byly tam vlastně jako různé konflikty, tak pro mě pak bylo strašně krásný, když jsem se po pár letech po odchodu vrátil z, do té nemocnice z důvodu toho, že tam žena rodila. A vlastně jsem se vracel do úplně domácího prostředí. A i ty lidi, vlastně, s kterými byly třeba konflikty nebo jako v, nepatřili jsme mezi, mezi, nebyli jsme kamarádi, tak vlastně reagovali strašně pozitivně. Mm, mm. A byť je to určitě daný z části tou to situací toho porodu, prostě na to, tohle něco. Ale setkal jsem se vlastně s, s velmi jako silnou pozitivní odezvou, že ty lidi na tu dobu vzpomínali vlastně jako na, na hezký období, kdy, kdy, jsme budovali něco společně, kdy to získalo jméno. A, a já jsem jako vnitřně si došel strašného zadosti učinění i v tom, že jsem viděl, že prostě to, co jsem tam nastavil, tam jako dál funguje. Mm -hmm, jo, protože mm -hmm. v, v, někdy bývá hrozně obtížný lidem do nekonečna opakovat takový jako ty, ty banální pravdy, že jsme tady jako pro toho pacienta, ten, měli bychom přemýšlet o tom, co, co, co jsou vlastně jeho potřeby a jestli je uspokojeme. Já říkám, že bych chtěl, aby jsme fungovali tak, že kdyby my jsme sami byli pacienti, tak bychom byli u nás spokojení. A tak si testovat vlastně, že jestli, jestli ten postup, který jsme zvolili, byl správný, byl bych tak spokojený. A tam jsem viděl, že spoustu těch věcí funguje a když jsem že jsem zavedl, tak prostě běžej a že ty lidi dělají i to, co jsem prostě po nich chtěl. Takže jako vydrželo to velmi silně dlouhou dobu a, a to mi udělalo radost. A pak se mi to podařilo, vlastně jsem i narazil zpětně v, při, při další výměně po několika letech, že, že ty lidi na to období vzpomínali hezky a, a hodnotili to pozitivně, a když jsem si srovnal výsledky, který jsem dosahoval já, který dosahoval na Management, tak jsem vždycky měl být na co pišný. Jak se koukáte zpátky na tu dobu? Koukněte na toho 21-letého Petra Kociána a řekněte mi, když na něho koukáte, co mu pomohlo, aby v té pozici obstál? Uh, houževnatost, uh, v, nějaká touha být úspěšný, uh, v, nenechat se zlomit, prostě v. Já hrozně nerad slyším, že něco nejde, mm -hmm. tak prostě ukázat, že, že to jde. A, a byla to i ta schopnost improvizace, jo? schopnost nakládat s penězma, takže prostě si vždycky rozmyslím ten výdaj a přemýšlím, jestli je to to, to s to správné místo, kam tu korunu dát, že jo? protože máte zákon ztracených příležitostí a v tom okamžiku, prostě, když tu korunu utratím za něco, tak ji nemůžu utratit za něco jiného. A ta situace ve zdravotnictví a ve financování je naprosto nesrovnatelná s tím, co bylo v těch devadesátkách a v to, co je dneska. No vlastně dneska si žijeme extrémně bohatě, jsou dostupné všechny ty věci dneska. Naopak se tím nejdražším vstupem do zdravotnictví se stávají lidi. Tehdy to bylo, což je fajn vlastně, ale tehdy to byly jakýkoliv přístroj, jakákoliv věc, prostě všechno stálo jako neuměrně ne, ne moc vůči s celkovým příjmům. Pořád ještě, promiňte, se chci chviličku zdržet u toho ředitelování v 21 letech, no. že vám to nestouplo do hlavy, že jste říkal, že jste věděl, že nemůžete dělat takový ty rozhodnutí od stolu, to je pro jako člověka, pro kluka ve 20 letech jako dost těžký zadání udržet se zpátky, i když mám pocit, že ti kolem mě se pletou a já vím, co mám udělat prostě. Tak to by museli posoudit i druhý, asi jestli mm -hmm. mi to úplně nestouplo do, do hlavy. Určitě to člověka ovlivňuje, prostě jako když, když je na, na vrcholu té pyramidy, tak se přece jenom chová trochu jinak. ale já myslím, že mě hrozně pomohla zkušenost ze střední školy, když mi bylo 16, tak byla listopadová revoluce a já jsem se tak nějak jako během týdne ocitl vlastně v, na, na vrcholu té pyramidy ve škole mm -hmm. jako člen, nebo v, my jsme měli úplně, ale takový jako jeden z hlavních lidí toho stávkového výboru a kdy kdy najednou jsme prostě ve škole měli svůj kancelář a mohl jsem si přicházet do hodin, jak se mi zlíbilo odcházet. Vždycky jsem prostě jako mohlo, řešili jsme tu, tu, revoluci, že scházeli jsme se a takovéhle věci. A připadal jsem si no, kdy strašně důležité. Já vzpomenu si na, na, jednu příležitost, kdy mě kdy mě nějak konfrontovala, říkala mi, říkala mi, že vlastně oni nevědí, jestli mluvím za sebe, a nebo za školu, a jak to je tím. A já jsem si připadal jako strašně zahrzený v ten okamžik, Říká, víš, já tady prostě do večera a v víkendech se snažím a dělám tady a oni mi to tady jako vyčtou, jo? a co pak to mám po každý jako říkat, že takhle, takhle. A, a trošku mě to jako srazilo, srazilo mm -hmm. dolů z toho a a myslím si, že to byla jako další věc, která mě ovlivnila v tom, že že jsem možná víc trochu přemýšlel o, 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 o názorech těch lidí, byť jsem si šel poměrně jako výrazně, když jsem byl přesvědčený o tom, že to je to správné řešení, tak jsem prostě od toho nechtěl uhnout. Jo. Ale v, ne, ne vždycky to šlo na poprvé, tak to šlo třeba na podruhý, na potřetí, ale, ale šlo to no... A, Myslím si, že i jako velkou, velkou roli hrála ta moje zkušenost dětství, kdy, kdy jsme byli v Angole mm -hmm. a, a kdy, kdy jsme se tam dostali do zajetí a, a tři měsíce jsme tam a, pochodovali a nevěděli jsme se, co s náma bude. Tak takový to prostě myšlení na, na zadní kolečka, že to, že dneska dobře, neznamená, že zítra bude všechno úplně v pořádku a že bude všechno a že ty věci si člověk nějak musí zasloužit, a že nepřicházejí sami, a že to není, není samozřejmost, že se mám dobře, jo, mm -hmm. a, a, a že třeba si toho vážit, a, a že věci se můžou změnit strašně rychle, tak to je asi taky jako nějaká kostička do, v, do té mozaiky, co vedlo k tomu, že jsem fungoval tak, jak jsem fungoval. Myslím, že ta nemocnice v... v té době měla velmi dobrou pověst a třeba z jiska porodnice se tam prostě sjížděla půlka Prahy v uvozovce, no a na to, jak to bylo velké zařízení, jsme měli jako stovky porodů, což bylo velmi ve, srovnání s ostatními. Jedním z negativ mě připadá toho, že v těch devadesátkách se dostávali na vysoké pozice mnohdy velmi mladí lidi, je to, že teď se mi zdá, že na mnoha místech máme jako generaci boomerů, to říkám s vědomím, že jsem taky boomer, mě je 51 let, kteří by tam ale už dávno být neměli. Vy jste šel dál, vy jste šel jako z té nemocnice a pokračoval jste dál svůj příběh. A tím ani tak nemluvím o vás, jako spíš, jestli to pozorujete ze své pozice toho vrcholního managementu, že si říkáte, no jasně, zase další ředitel, který ho tam dosadili nebo který ho tam vynesla vlna v 90. a ten už by tady dávno neměl být, za těch 30 let už by ho dávno měli vystřídat vladí. Narážíte na to? Já jsem, co se týká nemocně, tak jsem ztratil trochu přehled, takže jako úplně bych se jako k, tomu, k tomu nevyjadřoval. Tam je, tam je spíš ten problém, čím ty lidi prošly a jak, jak tři myšli, jo? Mm -hmm. Že, že v, vlastně v Čechách nemáme úplně nějaký sofistikovaný systém vzdělávání v, v oblasti zdravotnictví. Já jsem měl tu štěstí, že jsem studoval nějaký e, studijní obor, který k tomu směřoval a pak ještě jsem v 90 jsem se účastnil kurzu Hope, který Vespoň podporoval, no, já jsem už byl ten první, který už nebyl v Americe, aha, aha, ale aha. aspoň jsme se podívali do Německa Na a Británii studovali nás, nás víc a, a byla hmm. to úžasná zkušenost s tím, že prostě jsem přijížděli manažeři z Ameriky, z Anglie, z Francie, z Německa přednášeli nám, říkali a seznamovali s něčím, co pro mě byla vlastně úplně neznámá oblast, protože nikdy jsem si nepředstavoval, že bych mohl fungovat ve zdravotnictví. To mi přišlo tak naprosto nudný, jako nějaký doktory tam léče, jako co, nudný, tam co tam nudný, vyloženě a tady, tady prostě jsme měli možnost poznávat, jaký jsou úhradový systémy, co se děje, jak se chovají pacienti, co jsou moderní trendy a tak dále. A čerpal jsem z toho spoustu let a jsem si doplňoval vzdělání, ale pořád prostě, v, jste to dokonce i jako naznačil, trochu jako... To podnikání v tom zdravotnictví je považovaný jako ne, něco, něco, co není úplně košer. Jo? Uh -huh, že vlastně uh -huh. by se nemělo vydělávat na, na, na zdraví lidí. A, a mluví se o tom, že by měla být třeba jedna pojišťovna, že by to bylo efektivnější. Ale není to tak. Prostě konkurence je, je úžasná věc. V e, naprosté většině vede k tomu, že, že všechno funguje líp. A já sám říkám, že prostě. V Okamžiku, kdy i s těma myšlenkama, který mám, a neměli bychom konkurenci, tak to prostě vede ke snižování úrovně. Protože pak člověk může si říkat, tak možná bychom tady nemuseli, nevím co, klimatizovat, nebo přeháním skválně, mm -hmm. nebudeme mít dostupný kafé, a, a nebo nějaký věci, a, v, a, a protože vlastně nemáte potřebu. Jo? A říkáte si, tak já to nainvestuju do jiné věci, a, a v, nebo to prostě uděláme jiným způsobem. Ale když když ta konkurence je aspoň nějaká, tak přece jenom vyvolává aspoň někde snahu. A je to vidět i u těch zdravotních pojišťoven, že bytě ta konkurence, která mezi nimi je velmi malá a mohlo by to všechno fungovat líp, tak přesto. To tlačí ty pojišťovny k tomu, že vymýšlejí nové věci. Jo. Tak tímhle způsobem třeba byla zavedený do diabetologie umělá inteligence, protože prostě VZP chtěla oslovit pojištěnce, chtěla ukázat, že má něco nového, a všechny ostatní pojišťovny se pak k ní následně přidaly. A tím mluvíte o tom našem startupu? To trošku souvisí i s tím naším startupem, proto o tom vím, ale to byla aktivita, která zešla, z pojišťovny, vlastně jako takový a my jsme byli překvapení, že vlastně ta situace, ten vývoj je nás zaskočil, že najednou vlastně, co jsme čekali, že bude trvat rok, dva přesvědčování, aby do toho šli, tak oni se toho chopili a chopili se toho právě i, i z důvodu vlastně v konkurenčního, že chtěli přijmít prostě něco něco lepšího než ostatní. Když se vrátím k vašemu příběhu, z Naratovic už jste šel rovnou do Lexu? a pomáhal jste budovat, rozvíjet jejich pobočky a vlastně poměrně jako širokou síť. Takže jste, ale proti tomu jste říkal, že dřív by vás vůbec nenapadlo, že budete pracovat v medicíně. Takže jste přijal tu cestu, že ty naratovice vás prostě nasměrovaly. A, a... Mě to hrozně oslovilo. To zdravotnictví je úžasný a je to, přináší to ohromný pocit uspokojení. Jo, protože hmm pomáháte lidem, děláte něco, co ostatní zajímá, jo, Vědomý co je. Cítíte smysl toho, co děláte. Cítíte smysl, jo, jako v, mm -hmm. vždycky jsem říkal, jako obchodovat s akcemi, jako hezký peníze, peníze třeba člověk získá, ale a co, co z toho bude, jo? Co, mm -hmm. co, z toho vzniká? A tady, tady má člověk, když uh, vidí, že může pomoct, uh, Ať už známej, nebo neznámým lidem, když se mu dostane zpětný vazby, že e, pacienti píšou, že prostě takhle by mělo vypadat zdravotnictví a že se, e, že, že nic podobného nezažili, tak je to, je to velká radost. No. Mm -hmm. Takže pak jste pomáhal budovat Lexum a tam jste se nějak nepohodl s vedením? Tam bylo Lexum, když já jsem nastoupil, tak v, bylo vlastně jedno pobočkové zařízení, bylo jenom v Praze. A já jsem byl původně nátej na to, že budu otvírat pobočku v táboře, která pak nedopadla, mě svěřili vedení celého, takže postupně jsme otvírali pobočky na, na, na různých, různých místech. A, a po osmi letech došlo k tomu, že v, tam byly rozkory, rozkoly mezi akcionářema. Tak jsem se snažil přesvědčit, že já bych byl ta správná osoba, která mě by měla firmu jíst, to jsme se nedomluvili tak jsem řekl, že v tom případě, ale už tam dál nechci fungovat a, a, a využil jsem ty příležitosti, že jsem měl rozpracovaný projekt, na který vlastně jako ty majitelé nějak nereagovali nebo prostě nebyli, neměli sílu v jako ho schválit a, v, a řekl jsem si právě s kolegou, který byl i jeden, jeden ze společníků a v, který mu taky nevyhovalo to fungování tam, že že to zkusíme po svým a otevřeli jsme kliniku v, v Brně. Brně neovizi. A říkali jsme si, no tak jako necháme tu kliniku být prostě jako jednu a nebudem v budovat žádné pobočky a uděláme to jenom základně ale pak začaly svědět prsty maličko. a takže v, vlastně v, se začalo to, to rozšiřovat a postupně to a ta měnice. Bohužel pan doktor Hico pak na jaře roku 2011 zemřel. On teda i do toho projektu vstupoval už jako nemocný s, s nádorem ledviny, ale, ale říkal mi pak vlastně později, že jeden z důvodů, proč do toho šel, bylo i to, že s, zjistil, že kdyby seděl doma, tak se prostě uzoufá sám, hmm. sám sebe. A bylo to úplně úžasné v období, kdy jsme budovali ty nějaký tři roky společně v takový, jako bych to skoro popsal, milenecký vztah, jo, v takovým, jako v, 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 v tom, že jsme si sdělovali prostě všechny pocity, nápady, jo, prostě hmm. prožívali hmm. to hmm. strašně strašně intenzivně v, cestovali jsme po kongresech stimulovali jsme jeden druhýho a vzniklo mezi náma vlastně takový jako nepsaný pravidlo, který nikdy nebylo narušený, že prostě když jeden nesouhlasil, tak ten druhý Druhý to prostě ten nápad opustil nebo netlačilo. Nebo třeba hmm. se, se k tomu vrátil v jiný podobě, ale vlastně nebylo to tak jako vnímaný, že tak jako když se mnou nebudou souhlasit, tak je to nějaký problém. Jo, prostě ten vzájemný respekt byl, byl tak strašně velký, že, že stačilo prostě říct, že to člověk jako cítí jinak a, a, a tím to bylo vyřešené. ale. Tímhle situacím nedochází úplně moc často, protože prostě to, to naladění, kdy já mám takovou tu tendenci jako motat se do té ten, medicíny a on zase byl strašně technicky nadaný a, a, marketing měl rád, takže jsme se tak jako doplňovali, že jsme nemuseli se přesvědčovat o, o základech, ať už z té medicíny nebo, nebo obrácení z ekonomie, z marketingu a bylo na čem stavět. Takže to bylo, to bylo strašně pěkný v období a a bylo to i fajn v tom, co vy jste zmiňoval ohledně toho managementu, ten manažer ne lékař, to má hrozně těžký, jo, protože prostě medicína je velmi manipulativní obor a vy můžete v medicíně přesvědčit nebo přesvědčovat nebo zdůvodnit cokoliv, kdykoliv, jakkoliv, jo. Můžete prostě zdůvodnit nezbytnost nemocnice v každé vesnici, schválně přeháním, ale mm -hmm. právě i ty malé nemocnice, množství oborů, množství lidí, množství vybavení, prostě co, co, cokoliv si zamenete, že musí být tenhle materiál jedině nebo jiný materiál, jo? A vždycky se to dá, vždycky se to dá nastavit, když přece chceme jako tu kvalitu a bezpečí pacientů a tak dále. A vy, s tímhle musíte prostě v, pracovat a pokud, pokud vlastně máte jako v, tom, v, tom, týmu lidi, který jako nekopou jenom za sebe, jo, ale i za tu instituci jo, za ten obor, tak to daleko víc funguje. Jo, takže vlastně tím, jak pak odešel, tak jsme s kolegy začali vytvářet, vytvářet jinou strukturu a nějakým způsobem se ho nahradit, ale taky to vedlo i k různým konfliktům a potížím. Konflikty se dějou. To je jako, když, říkám, když lidi spolu jakýkoliv začnou spolupracovat, tak ty konflikty přijdou i hnány, i, i, kdyby tam byla jenom dobrá vůle. Tak prostě každý to bude chybovat trochu jinak. Je to o tom, jak se pak daří zvládat ten uzlový okamžik odchodu z klinik Lexum, tam vidím takový zárodek, vy jste mohl být uražený a naštvaný, že vás nepřijali. Oni mohli být uraženi a naštvaní, že odcházíte. Pak jste si založil konkurenční firmu. No to teda, povedlo se vám to zvládnout, že když se potkáte s pánama, kteří vedou Lexum, že se rádi vidíte a pozdravíte se, nebo tam je takový jako opatrně nenašlapovat? Tak tam je už úplně jiný vedení, ta firma byla několikrát přeprodaná v, v investičním skupinám, takže to je v, to je vlastně už jiný příběh, byť s jedním z těch managementů jsme nějak váčili, protože se tam odehrávaly divní věci a ten management se, se tam choval na, na můj vkus na medicínu tak jako podivným způsobem. Příliš biznisově, což je z mých ústní opravdu. Legračně, protože já jsem vždycky říkal, že v nemocnice je vlastně v podnikání nebo zdravotnictví je podobný v podnikání jako každý jiný. A, ale vždycky jsem to bral jako v tom pozitivním slova smyslu a nedocházelo, nedocházelo mi, že, že vlastně tam, pokud se udělají takový ty jako hodně ostrý lokty a v absurdní rozhodnutí, tak vlastně to může všechno úplně narušit. Takže no, jsme měli nějaký boje o leně dumpingových cen, kdy jsem prostě zarhutil trh tady úplně a všichni bojovali o přežití, ale co bylo třeba tam strašně zajímavá zkušenost, tak ono se, dokonce literatura to uvádí, jo, že že ta poptávková křivka po zdravotnických službách se chová jinak než po ostatních službách nebo výrobcích. Uhum. Tak je. Možná znáte, když je poptávka po práci, tak tam má takovou tu podobu, že čím víc peněz je, tak tím je větší poptávka, ale pak najednou se to zlomí a začne to klesat od určitého okamžiku, protože lidi začnou dávat přednost volnému času, uhum. už těch peněz mají tolik. No, a ve zdravotnictví to funguje. Pak jsme si vyzkoušeli i trošku v, v, po podobně, ale jenom, jenom v obráceném gardu, že s klesající cenou ta poptávka, to byly lizrové operace, zrostla prudce, ale pak najednou se zastavila a, a najednou začala jim klesat. Jo? Protože mm -hmm. pak už ta cena tam byl, jakoby se vytvořil byl nějaký zásobník lidí, který toužili po nízké ceně. A bez toho nebyli ochotní na ten zákrok jít. Mm -hmm. Ale ta se vyčerpala a velmi pomalu se doplňovala. Malý, velmi, velmi slabý přítok, řekněme, do jezera. A naopak se začaly objevovat lidi, kterých nám přichází a říkají, ale oni tu cenu mají tak nízkou, to je strašně divný. Ztratila Jako my tomu nevěříme, jo. A pak se fakt ukázalo teda, že má smysl to, to, co jsme dělali, že dlouhodobě že jsme mluvili prostě o tom, o, o kvalitě, o přístupu a byť jsme museli taky jako výrazně zlevňovat a mělo to dopady prostě další, jako na, na investice další, tak se ukázalo, že ta cesta je správná a že postupně se prostě ten, ty podmínky přizpůsobily, eh, řekněme, spíš tomu, co jsme dělali my, než, než tý takový jako agresivní obchodní v politice a snaze snaze vlastně likvid o likvidaci konkurence. Vytahuji si z toho vašeho povídání z té jako začáteční kapitoly vytrvalost, houževnatost, ochota se učit, snaha nebýt přehnaně zbrklý v nějakých razantních rozhodnutích. To mluvím o té době v těch devadesátkách, kdy jste byl v Neradovicích. Potom být otevřený tomu, že mi ta cesta, ten ta život, nebo to, co se mi nabízí, že mi to může nabízet i cesty pro mě nečekané, pro vás ta medicína, kterou jste na začátku nečekal. Řekl jste si, proč teda nepokračovat, když to je úžasný, našel jste v tom krásu, která vás jako inspirovala a hnala vás kupředu. Neslevit z nějaké své sebeústy a z nějakých svých hodnot, protože to vás asi pak vyvedlo na tu soukromou pozici a na to založení vaší první kliniky v Brně. A potom vztahy, mě bavilo to, jak jste říkal, že, já musím pan doktor Hitzel, že jste spolu měli ten vztah, že když jeden nesouhlasil, tak jste to netlačili, že jste si dokázali ustoupit. To je taky dobrý, jakože velmi často driverem nějakého podnikání bývá i ego a umět si včas říct jako dobrý, jasně, chci, ale tadyhle asi rozumíte netlačit a nelábat, že to mě přijde taky jako zajímavá věc. A Pořád tam je přítomný to balancování, jak držet tu debatu i s těma lékařema, i s těma podmínkama a s, s vlastním pocitem odpovědnosti k těm pacientům a k tomu servisu, který člověk poskytuje, vybalancovaný s tím, aby to bylo profitabilní. i podnikání má přinášet nějaký zisk. Máte na tohle recept? Uh, recept na, na ten zisk? Kdy, kdy, ne, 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 na, na, na ten balans. Kde si říct uh, jako... Toto už jo a toto ještě ne. Je to pořád testování jako možností, jo? nebo v uh, testování té situace. Já občas přivádím svý kolegy jako k zoufalství a mají pocit, jako, že, jim, uh, že jim vyčítám. To říkají i doma, teda, že jako bych mohl trochu chválit. Ale... <laughs> <laughs> a to mi úplně nějak nejde, ale uh, uh, je to uh, jako přemýšlení o tom, jestli ty věci nejdou dělat jinak, líp. Mm -hmm. jo? Což vůbec neznamená, že děláme špatně. Jo? Ale je to takový to, to že prostě v, když se zastavím a budu dlouho stát, tak uh, to určitě nezlepšuje v uh, fungování. Jo? Můžu se zastavit proto, abych popřemýšlel, rozlíce a pak si zvolil cestu. Jo? Ale prostě zaseknout se a říct si, no tak teď už jsme všeho, všechno dokázali a, a je to hotový a víc to nejde. To je prostě cesta do pekel. To je lepší s tím skončit a i s tím mě, stejně jako vám, s tím, s tím věkem, jako, v, jako strašný jako, jako vykřičník pro mě je, když vidím některý jako lidi, kteří, v, a třeba i v té odborné sféře, kteří před 20, před 30 lety byli ty, kteří prosazovali nové myšlenky přes odpor druhých a přinášeli nové věci. A najednou zjistíte, že ty lidi jako se staly brzdou. To jo. to s co by měli opustit tu svoji pozici. a začínají vlastně jako místo toho, aby, aby e, se posunuli někam jinám. Jo, a v, snažili se o vytváření toho prostředí, tak jako zůstávají u udržení moci. Ona už jim dochází ta energie, a to vidím mm. i na sebe, že se chovám jinak na sobě, že se chovám jinak než před deseti lety nebo před patnácti lety. To, co, to, co předtím bych do něčeho šel úplně a, v, a držel se toho jako klíště, se mi dneska třeba už nechce a říkám si, jestli je to, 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 to správný tak ve vztahu prostě k těm lidem, kteří jsou ještě třeba jako o generaci starší nebo o deset let starší než já, tak si říkám, Krista pána, jo, jak zabránit tomu, abych, tohle, abych se do této situace dostal. Jo? Kdy poznat, že, že začínám být brzda. Jo? Mm -hmm. kdy, kdy prostě tu moc, kterou člověk má, nepoužívá na to, aby dával směr ale vlastně je, v, že v, zabetonovává ten status quo a, a vlastně jenom jako udržuje, udržuje tu svoji, to, to svoje postavení díky té moci. Takže tohle, tohle právě je, je ta věc, kterou jste zmiňoval, že, že prostě vy člověk. Asi neměl zůstávat v té stejné pozici, uvolňovat ji mladším, ale současně využívat ty své zkušenosti pro, pro posouvání věcí a fungování do, do, do jiné sféry. No. Mm -hmm. mm. Je tím pádem ten váš startup Irene, jestli to nebo Irene, jestli to správně čtu, takový i váš jako pokus mít ten prst na té doby? Nebo to je tak jenom výsledek cesty, která vás přirozeně vlastně vedla dál? Je to. Já, já to asi úplně neumím ne, ne říct. Jo. Je to vlastně v Aríně pro mě něco úplně nového, a, a kdy se částečně spronevěřuju vlastně těm svým pravidlům, když si říkám, že člověk by to měl dělat naplno, tak je to prostě projekt, kterýho se účastním, ale kde nemám to vůči slovo, nebo kde, kde prostě ty věci. Nedržím, ne, neřídím já. Snažím se tam být spíš v roli toho, kdo tam jako přináší to medicínské zázemí a to fungování. Což což tomu projektu strašně pomohlo, protože je přímo propojený s praxí. A ukázalo se, že vlastně to, to první, ten první model, který byl vyvinutý, a který byl jako. Vlastně fajn vypadá zajímavě. Tak když jsme ho nasedili do praxe, tak se ukázal prostě milion a jeden, jeden problém, protože prostě to to nebylo otestované na živých doktorech, živých sestrách, živých lidech, živých pacientech. A díky tomu jsme to posunuli prostě úplně úplně někam jinam. No a takže. To, tu svoji roli, roli jsem si představoval tady v této podobě, ale současně, současně tím, že v těch majitelů je tam víc a je tam management a těch představ, ty představy jsou prostě různější, tak já si vlastně na tom zase testuju jiný fungování, jiný model a je to prostě zase něco úplně jiného. No a tam, ta motivace do toho, do IRENE, byla poměrně jednoduchá. Jo? Je to umělá inteligence, která mi dávala jako velký smysl. Je to je o to očích, uh -huh, uh -huh. takže velmi čistě. A v to, to spojení vlastně s moderníma postupama, je asi to hlavní, co mě oslovilo, jo? protože třeba v ta diabetická retinopatie, respektive diabetes, jeden z nej, nejsilnějších projevů, nebo to, to, co má na člověka jedno z nejvíce vlivu, je, že vlastně v důsledku diabetu může oslepnout byť se to neděje jako v úplně v šíleném procentu lidí, tak ale ten problém může být. Ale to oslepnutí až ten vrchol ale jim se může zásadně zhoršovat hra. No a právě proto, aby se tomu předcházelo, tak by měl mít každý diabetik ročně vyšetření oftalmologa, aby se včas to onemocnění zvaný diabetická retinopatie podchytilo. No, a já už jsem dlouho věděl o tom, že vlastně v, ty pacienti zdaleka nejsou vyšetřovaný ve velkém množství. Shodou okolností ze Slovenska jsem věděl, že tam, jako ty, co si pojišťovna testovala jedna, tak to tam se pohybovalo od 10 do 30 takže hmm. 70 až 90 lidí nebylo vůbec vyšetřených. V Čechách ty čísla byly o trochu lepší, ale já nevím, třeba 50, někdo říká 40 nevyšetřených, někdo 60. A to vyšetření toho diabetika je vlastně taková, jakoby na jednu stranu, trošku zbytečná práce, protože vy 90 lidí vyšetřujete zbytečně, protože v diabetickou retinopatii jakýmkoliv stádiu má zhruba 11 pacientů. Hmm. A i když se to čistě matematicky spočítá, tak prostě máte milion diabetiků zhruba půl milionu v to vyšetření nemá. A v Čechách se dělá něco kolem 5 až 6 milionů očních vyšetření ročně. Takže najednou byste tady prostě musel získat 10% kapacity na to, aby ty pacienti mohli být vyšetřeni, aby byl dodržený ten postup doporučený, že má každý jednou ročně vyšetření. No a v umělá inteligence do toho přináší tu fantastickou věc, že vlastně je možný redukovat čas lékaře na nulu. Jo, nebo uhum. na jednu minutu, jo, jenom aby si zvalidoval ten snímek, podíval se ještě prostě na něco jiného. A pokud ten pacient přichází skutečně jenom kvůli diabetický retinopatii, nejsou tam další obtíže, tak vlastně... Jsme ho schopni vyšetřit kdykoliv, bez, bez nějakého dlouhého čekání, efektivně, prostě v, v, velmi úspěšně, s nižšíma nákladama. Takže to je prostě jako úžasná věc, jak zpřístupnit zdravotní péči a jak do budoucna v, udržet lidi ve zdraví, aniž by to stálo v nějaký zásadní velký peníze. Funguje to tedy tak, že tomu člověku se vyfotí oko, ta si vyfotí inteligence. se sítnice a, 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 a to, zjedlušu, to no, se Ale to dobrý, pardon, no, před, oko, dopolíte, oko je dobré. je, je bych vnímal z, z, zvenku, Vybarně, ale vním. speciální, speciální kamerou se, se nasnímá sítnice, a, což je ta zadní, zadní strana v uh, bulbu. Uměla inteligence má nějakou obrovskou databázi fotografií s nějakou mírou incidence toho problému a je schopná rozpoznat, tady je pravděpodobné, že ten člověk onemocní. Je to tak? Ta umělá inteligence umí poznat, že tam došlo ke změnám na sítnici, takže neumí to předvídat tu nemoc, umí zachytit ve, ve velmi včasném stádiu a v podstatě úspěšnej, úspěšněji, než je řekněme, průměr lékařského stavu. Mm -hmm. a, takže a, vůbec tím nechci říkat, že by v, dokázala v, nahradit lékaře, protože ta, ta rozvaha je tam pak daleko složitější. Ale u a, tohoto vyšetření, který vlastně rozhoduje o tom, jestli a, to onemocnění tam je nebo není, a pokud tam je, tak a, v jakém třeba stádiu nebo v jakém rozsahu je, tak to udělá vlastně spolehlivěji než lékař průměrný. Jo? Takže určitě že se najdou lékaři, kteří to udělají daleko sofistikovanější, ale v, ale v tom průměru to vyjde, vyjde velmi dobře. Takže když se podíváme na umělou inteligenci, tak se tak jako v medicíně třeba říká, že jedním z prvních oborů na vymření jsou radiologové. Říká se to teda ještě dlu, už, už, už relativně dlouho, aniž k tomu došlo ale prostě to je, je to oblast, zejména ty, ty statické snímky, kde v, ta umělá inteligence umí rozpoznat všechny možné nálezy velmi přesně, velmi rychle, nezávisle a tak dále. Umožňuje to vlastně rozvoj té medicíny nebo dosah medicín, dostupnost medicíny i v oblastech, kterých by třeba nebyly. Že? Jako vy rád cestujete, tak to dává tu možnost, aby, aby vás někdo osníkoval na rengenu a aniž by tam byl přítomný lékař, tak by vám řekl, jestli ta noha vás bolí, protože je zlomená, anebo že je to prostě jenom naražený a nedošlo tam k té zlomenině. A nemusí to být, že to fyzicky nějaký člověk odečítá, funguje to 24 hodin denně nezávisle, že jo? takže prostě odešlu snímek a, a to mi vyhodnotí. A to je hrozně dobře a pěkná věc, protože prostě v té medicíně, ať chceme nebo nechceme, budeme mít stárné populace, těch pacientů vlastně těžkých přibývá. To, co se uvádí, taková ta, řekněme, ekonomicko-medicínská poučka, že 20 pacientů znamená 80 nákladu, tak my díky stárnutí populace a změně struktury věkový se dostaneme na tom, že že to nebude už jako těch 20 ale že to bude prostě 40 třeba lidí, který, jestli to jde tak říct, se dostane přes 100 nákladů stávajících. A, a, a ty lidi nejsou, jo? Přestože v, jako v, se vysoké školy snaží jako vychovávat více lékařů, tak prostě a ať už ty představy, už jenom samotná diskuze o tom, že by byl čtyřdenní pracovní týden, jako hrozně hezký, ale mně přijde, že si nikdo neuvědomuje, že prostě ubyde 20% kapacity, a v, bude potřeba zaplatit o, o 20 buď pokud ji udržíme o 20 víc peněz do toho dát anebo že prostě ta kapacita nebude tak buď se tomu prostě přizpůsobíme všichni ať už uživatelé toho systému nebo ty, ty poskytovatelé že snížíme nároky nebo tam prostě zavedeme jiné postupy a tak dále ale v dlouhodobě bez bez vlastně změny paradigmatu poskytování péče prostě v tom nemůžeme fungovat a Čechy jsou eh, jednoznačně patří mezi země, kde je péče nadužívaná a kdy pacienti chodí, eh, část těch eh, vlastně chodí, eh, víš to hodně přeženu, pro zábavu hmm. jo, k lékaři. Hmm. Jo, ale takový to jako, a ještě bych si mohla ověřit a já chci eh, bez, bez jakýkoliv finanční eh, ne motivace, ale finanční... Spoluúčasti. Je to, je to, složitý a když přeskočím jako ještě na, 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 to další, tu, tu spoloučast, prostě bylo to vidět v okamžiku, kdy byl zavedený 30 koronový poplatek, tak to určitě nevedlo k tomu, že by někdo pro někoho byla péče nedostupná. Jo, to si troufám říct jako zcela zásadně, hmm. ale vedlo to k nějakému, u nás to tehdy byla, jsem byl v Lexumu, Vedlo k 12. 13. procentnímu poklesu vyšetření takových těch prostě v těch těch obecných, kdy kdy pacient si přijde a vedlo to vedlo to k tomu, že lidi nevyžadovali prostě v kontrolu při jakýmkoliv pocitu, že něco. Jo. Uhum, uhum. My máme v situaci, kdy naši Groje je operování a třeba operujeme šedý zákal vlastně tam pokud se odstraní šedý zákal, tak asi na jeden, dva případy vlastně není už toto to oko je v pozahojení, je v pořádku a nemá se co měnit. A přesto jsou schopní přijít pacienti po pěti letech a říct, e, já potřebuji být u vás vyšetřený, protože mě teďka bolí oko a já byl u vás před pěti lety na, na operaci. Jo. Což mě na jednu stranu těší, že ty pacienti přicházejí, na druhou stranu ale v, je, je v tom ta zvláštní věc, že oni to dávají do souvislosti, přičemž to jako v, naprosto souviset nemůže. Tam prostě tam ne, ne, nemá, se, nemá se co dít. Tam se můžou dít jiné věci. Je dobře, že pacient, pokud má obtíže, tak vyhledává lékaře, ale nemůže to prostě spojovat, spojovat s tím stavem. A když byly ty poplatky, tak to vedlo buď k tomu, že vyhledal třeba lokálního lékaře, a v, nebo, v, nebo šel praktickému lékaři, kde se neplatili, a, nebo třeba v některých případech nezavolal, protože mu prostě v, v podstatě nic nebylo. Jo. Vy jste se toho několikrát dotkl, dá se nějak krátce říct váš pohled na české zdravotnictví? Zmínil jste, dá se utratit libovolný počet peněz, dá se obhájit v podstatě cokoliv, konkurence je zdravá, zdravotní péče je u nás natužívaná, 30 korunový účastenský poplatek byl ku prospěchu věci. Že bychom to nějak zhrnuli, nebo že vy byste to nějak zhrnul a dal to nějak dohromady? Vy si krásně to všechno pamatujete. No, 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 proto jsem rád, že tu jste, protože já si tyhle ty věci chci vytáhat. Mě vlastně, jste svým životním a podnikatelským příběhem nějak vnořený do té problematiky a nějaké věci vidíte a nějaké věci vás dovedly tam, kde jste. A to já právě poslouchám, to si chci z toho vytáhat, to mě zajímá. Takže proto, proto to pak takhle spojuju, protože chci slyšet, jestli si to skládám správně, tak jak, mm. jak vaše zkušenost ukazuje. Uh... To zdravotnictví je strašně tlačený vlastně jako tím, tou medicínou samotnou dneska. Jo, vlastně to se přizpůsobuje. Už jenom to, jakým způsobem se rozdělují peníze na zdravotnictví, tak vlastně tam není žádný objektivní parametr, který by, nebo požadavek, který by, nebo je jenom obecný, je řečeno, tady dáváme ty peníze, aby jsme zajistili péči. Jo? ale nejsou, není definovaný žádný pořádný cíl, jo? jako v, od kterého by se pak to dalo rozdělovat na detaily a, a rozpracovávat. Jakože chceme, aby třeba za 10 let lidi se ve zdraví dožili sedmdesátky. je ten problém, aspoň co se uvádí, je, že že sice nám vzrostl průměrný věk nebo věk dožití, ale v ten věk dožití ve zdraví je vlastně se neposouvá. Jo. Uh -huh. Nebo že chceme dosáhnout nižšího výskytu rakoviny, jo. snížení obezity nebo prostě něco takového. S tím, s tím jako nepracujeme a vlastně vždycky se. V novináři to komentovali, že jo, když se dělá rozpočet, nebo dělá rozpočet v parlamentu, tak to, že to bylo to porcování medvěda, no, že, jo, no. že, sice se schválil rámec toho, ale pak si tam každý přidával. No a něco podobného se děje, se děje teď. Prostě řekne se, tak jako tady přidáme 3% nebo 13%, protože prostě máme a když nemáme, tak nepřidáme. Jsou samozřejmě naštěstí už výjimky, že se přidává na třeba dětskou psychiatrickou péči jo? ale je to jenom prostě v půl kroku že je tam trochu víc peněz než, než mají třeba ostatní nebo než bylo předtím ale vlastně ten problém je je gigantický že? Jako po covidu je ten výskyt psychických onemocnění u dětí nebo prostě těch, těch nějakých zhoršených stavů je, je fakt velikej ale ten systém prostě na to zatím neumí reagovat. Takže já si myslím, že by to opravdu chtělo si, si vytyčit, vlastně, co by mělo být cílem a k čemu by ty peníze měly směřovat, a tak by, tak by pak s těma penězma měly, mělo být nakládáno. Jo? V, tady my máme systém, kdy jsou, je poměrně luxusně placený lázeňství a Uh, určitě je jako to dobrý, ale teď jde o tu míru, jak s tím nakládá. A v, když slyším nebo vidím, zažívám ty stavy, kdy si pacienti vybírají, že vám ale do lázní v říjnu nepojede, nebo v prosinci mm -hmm. já jezdím do lázní v létě, tak jako se dostáváme do absurdní situace. A na druhou stranu, pak mám i osobní zkušenost, že Tchýně měla mozkovou mrtvici. Uh, měla masivní nález uh, a operovali ji. Po operaci šla uh, na následnou péči nebo na, na, v, na ARO a uh, měla v různě obtíže, nemohla se z toho dostat, ale vlastně se ukáže, že ten systém je ochoten vynaložit ohromné peníze. Na řešení toho akutního stavu. Jo. Operace stála spoustu peněz, prostě každý den na ARU stál desítky tisíc. Jo. Všechno to zařídili a pak nic. Mm -hmm. jo, prostě a pak by měla nastoupit včasná rehabilitace, a ta prostě už není. Jo, ta se prostě neplatí. Takže my máme i centra, který které zachrání lidi, ale pokud tam vlastně aktivně nefunguje rodina, pokud ten člověk nemá i jako velkou vůli, tak se vlastně ty z těch lidí stanou ležáky a, a leže. Bohužel u tchyně i přes, a teď nám do toho vstoupil COVID tehdy, takže vlastně jsme ani nevěděli, že tchyně se už probudila z, z komatu, ani nám to neřekli s tím prostě. přestože člověk má různé kontakty a tak některým věcem nedokáže zabránit, tak nám říkali, že ta už nikdy nebude sama jíst a tak dále. Nakonec jsme díky rehabilitaci a, a domluvě jí, jí naučili jíst. Bohužel, teda po té mentální stránce už, už to jako žádné velký zlepšení k tomu nevedlo. Ale i na to, jak se pozdě začalo, tak ta rehabilitace prostě dokázala spoustu. Jo. A to propojení, vlastně, aby ta péče byla komplexní, aby dávala smysl, jo. aby to nebylo takový, jenom nemůžeme toho člověka nechat umřít na ulici, uh -huh, uh -huh. tak ho. Tak něco uděláme. Ale pak vlastně jako už s tím nebudeme nic dělat. Takže z hlediska kvality člověka, já teda nevím, co přesně jako prožívá a jak se cítí, jo, ale kdybych to vzal já a myslel na sebe, tak já bych chtěl radši zemřít na jeho místě teh, ten, ten den, kdy dostala tu mrtvici, než aby vlastně se ze stal vlastně naprosto nesoběstačný, na půl těla paralizovaný člověk. A určitě šlo některé věci změnit, anebo by šlo u jiných možná, jako z jejím věku a další, to bylo složitý. Tak ale měli bychom se pokoušet o to, aby aby jsme vlastně, když se do něčeho pustíme, tak aby tam bylo vlastně co. dotáhlo se to do konce, do té efektivity. To, to co jsem říkal na začátku, když to dělám, tak by to mělo být prostě co co, co nejefektivnější. A v oftalmologii třeba máme záležitost, my jsme vytvořili specializovaný dětský oční centrum. A museli jsme na začátku přesvědčovat pojišťovny k tomu, aby nás nasmluvali. Protože nám tvrdili, ne, to není žádný problém. Všeho je dostatek dětský. Jako žádný dětský neexistuje, a tak, dále, a tak dále. A tam jde o to, že když dítě má nepodchycenou oční vadu, tak mu vlastně zjednodušeně zakrní schopnost se dívat. Jo? Mm -hmm. v, v horších případech s oběma očima. V lepším případě jenom na, na jednom oku, říká se tomu tu pozrakost. No a to je vlastně takový, jako že když si představíte, že by, kdyby se tohle třeba dělo s rukama nebo s nohama, takže by vám ta ruka prostě v, vyrostla jenom z půlky nebo ze, ze třetiny. Mm -hmm. jo? Vy byste ji sice mohl nějak používat, ale byla by kratší než ta druhá. A to kdyby jako nastal tenhle problém, tak by to všichni řešili. Jo? Protože přece jako když by nám tady chodilo prostě třetina, desetina dětí s jednou nohou v 15-20 cm kratší, tak to je vidět. Akorát, že prostě většina těch věcí na očích není vidět a, a nebolí ani. Jo? ale ukáže se to pak později, když pak takový člověk jako oslepne na to zdravý oko, tak přijde o, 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 dvě třetiny vidění. A on to, on, to pozrakí to, to, to pozraký oko používá třeba jenom z 30 ze 40 A je to jenom proto, že prostě nedostal to dítě, nebylo diagnostikovaný a nedostal tu péči, kterou mohl mít a taky to souvisí s tím, že se na to musí tam podílet i rodina, jo? protože to dítě musí cvičit doma a s tím se setkáváme občas, že prostě rodiče, jako, ale to je složitý a to dítě, náš Pepíček prostě nechce a, a jeho to nebaví a tak dále. Jo? Ale tohle mi třeba přijde úplně jako nejúžasnější příklad toho, čemu by se medicína měla věnovat. Jo? Zabránit tomu, že vznikne vlastně poškození, který by vůbec nemuselo být, protože ty, ty metody jsou relativně jednoduchý a dá se s tím dobře pracovat. Jo? Jo. Spojuju si váš pohled na zdravotnictví s tím, jak jste říkal neznamená, že to děláme špatně, ale že to můžeme dělat líp. A s tím, jak jste říkal, že pro vás bylo důležité, když uh, to je nadace Hope americká, nebo to bylo, mm. že vlastně díky nim jste měl možnost vidět, jak se to dělá po světě. Je to tak, že si myslíte, že bychom se měli víc učit právě třeba zvenku, Někdy mám pocit, že jako my Češi máme takový ten pocit, jako ať nám do toho zvenku nikdo nekecá, my sami moc dobře víme, jak si to máme udělat ta inspirace je strašně důležitá, jo, to co třeba jako my jsme v, s doktorem Hiclem jako začli v Neovizi, tak většina těch věcí, které jsme dělali inovátorsky, tady to nejsou žádné naše nové myšlenky. To je z, z velké části je to něco okoukaného a upraveného na stávající podmínky nebo posunutý prostě někam dál, jo vymyslet něco úplně nového je strašně těžký. A ještě to vymyslet tak, aby to bylo úspěšný, to je ještě dvojnásobně těžký. Takže určitě není potřeba být za každou cenu originální, ale, ale používat ty myšlenky, koukat se okolo a používat ty myšlenky inovativně. Jo? A to se můžu podívat, to nemusí být ze zdravotnictví, to může být prostě cokoliv, jako může být inspirující, Chování se jedné firmy v něčem, státu, úřadu, prostě čehokoliv. Takže dívat se okolo a inspirovat se. Ale důležité je vidět, a mít, mít tu nějakou základní představu, čeho chci dosáhnout. Jo? Mm -hmm. Jako chceme, já nevím, co v, teď se řeší stavební řízení, tak prostě naším cílem je, aby jsme schvalovali stavbu do deseti dnů, jako se to dělalo za první republiky. Mm -hmm. jo? nebo v něčeho jiného. Chceme prostě dosáhnout uh, jiné hodnoty v uh, menšího znečištění, ale mít, mít to vytyčení a hledat prostě inspirovat se s, jak, uh, způsobama, jak, jak, se to dá udělat. A pro mě by to není úplně moc populární a lidi se na to dost často jako tváří divně, je v jednoznačně inspirací organizace zdravotnictví, je v USA všichni, no. mm -hmm. spoustu lidí se najde, který kritizuje americký systém a, a tak dále a tak dále, on ve skutečnosti je v tam péče dostupnější než v britské národní službě která má prostě vlastně katastrofální problémy nedostupnost péče a, a tak dále a tak Mám dále. z Británie jezdí na zákoky sem a zase se vrací. No, my máme spoustu pacientů z Británie v, mm. takže je takže to tohle, ale jedna věc je v Americe v, to v organizace péče nebo poskytování a druhá jsou takový ty jako administrativní nastavby hledání. Oni samozřejmě mají spoustu problémů, ale ten systém je tam prostě dynamický a vyvíjí se. Jo. A to, co bylo před 20 lety, už dneska dávno neplatí. U nás mi prostě přijde, že zhruba jsme jako v některých věcech v uvažování na tom stejně jako před 20 lety. A, a minimálně funguje to, že pořád jsme hrazený podle sezebníku výkonů v ambulanci, který vznikl v roce, myslím, 91 a kde v principu u mnoha výkonů je započítaný 5% DPH a cena práce sestřiček je tam v víš, se nemýlím, nějakých asi 100 korun na hodinu a, a tak dále a tak dále. Víc si některým, jako nedá se říct, že by se neměli, mění se věci, a tak, a jo. ale není, není to tak, jako není tam ta dynamika, že vlastně se, se objevují nový systémy, nový postupy jo, a že vlastně ta konkurence tam vytváří to, změny i v úhradových systémech, změny v, ve sledování kvality. Jo? v tom, že se třeba pojišťovny v oblasti šedého zákalu, nebo to je ten i americký systém, který se stará o státní, který se stará o důchodce nebo vojenský veterány, tak se snaží sledovat efektivitu výsledek těch, těch operací, což Spoustu lékařů kritizuje, protože je to administrativně nákladný a tak dále. Ale ten systém je tam vidět, že prostě, jako když to k ničemu moc nevede, tak se jako buď vrátěj nebo uhnou, vyzkoušejí jinou cestu, ale prostě hledá se. A u nás se o tom prostě jenom mluví, protože je, ty peníze jsou jakoby něco nečistého ve zdravotnictví. Mm -hmm. Jo, mluví se o tom, dejte nám víc peněz a pak to bude v pořádku. Ale on to nebude v pořádku, jo, protože prostě když mám víc peněz, tak příště budu chtít ještě víc a příště to bude tak, jako na Slovensku dochází k tomu, že už ty doktoři za ty peníze nechtějí pracovat. Ale ne proto, že ty peníze jsou malý, ale protože jich mají dost a Spoustu nemocnic je tam řízených tak jako podivným způsobem, že oni si klidně odejdou v půlce pracovní dobe do soukromá, anebo prostě od oběda už se moc nepracuje v té nemocnici. Samozřejmě neplatí to nikdy, jako absolutně pro všechny, jo. Ale je to tam prostě znát jako čím dál tím silněji. Je. A a vůbec a tam na Slovensku přidávali hodně peněz, a u nás jako je tendence dělat něco podobného. A tam vlastně nedošlo k té transakci mezi, řekněme, státem a tím zdravotnickým stavem, že my vám dáme, ale chceme taky něco za to. Mm -hmm, jo? Mm -hmm. A vedlo to k tomu, že vlastně je menší ochota pracovat. Jo? A teď nemluvím o tom, že by ty lékaři tam měli zůstávat stovky hodin přes času a tak dále a tak dále. Ale tam prostě tam není jako využívaná ani základní pracovní doba k práci. Jo? Mm -hmm. A to už to už je pak něco špatného. A když už jsem u tohohle tématu, tak tam mě jako v odměňování nebo respektive lékařský povolání prostě v každý, každá věc chce svý. Jo? A u těch doktorů je jednoznačný, že se vlastně spojuje kvalita nebo znalost s množstvím času. Prostě, pokud si někdo myslí, že může být dobrým lékařem a poskytovat dobrou medicínu, když bude skončí školu a pak bude pracovat na půl úvazku do konce života, tak to prostě nejde. A zejména, čím je ten obor náročnější a složitější, tím vlastně víc času tomu musíte věnovat. A když jsem čet knížku myslím, šajn. Nějak tak se jmenovala, zabírali, kde vlastně, když chcete být v něčem výjimečný, musíte tomu věnovat 10 000 hodin. Jo, jo, jo. Jo. A, a, a je to tam, jo. A ta představa, já se občas s tím jako potýkám i doma s dcery v 22, 20, a že to prostě bez té práce nejde. Jo? Hmm. Jako ty věci se, se, se nedají nedaj obejít, prostě když, když tomu věnuju ten čas, tak v tom můžu být úspěšný. Jo? A je, je strašná škoda, že si myslíme, nebo že je taková ta tendence si myslet, že na ty věci máme nárok a že oni přijdou sami. Jo? Prostě jako musím se zasloužit, a, a když se k, k vrátím na závěr k tomu, že to, co jsem zažil, zažil v té Angole, tak e, tam jsme najednou se ocitli v situaci, kdy jsme neměli vůbec nic a museli jsme se nějak zařídit. Takže jsme si prostě stavili, aspoň ze začátku neumětelsky, nějaké přístřežky. Ono se to nějak změnilo. Vyráběl si člověk e, hrnec nebo nádobu na vaření z plechovky. Jo, prostě e, vyřezal si nějakou lžíci, když mu někdo, kdo v ducha přítomně si vzal nůž, tak e, mu ho počelil a takovéhle věci. A, a nám ta aktivita prostě jako mně přijde. Možná je to boomerský, ale přijde mi, že, že tohle upadá. Že, že vlastně jako to, to, že ty věci si dělám sám, schopen jsem sám udělat nebo svý úsilí na to, na to vynaložím. A že to není jenom o tom, že si tu službu vždycky koupím. Že dám ty peníze a že, že potřebuju ty peníze na to. Mně se líbí, že jste se teďka už vlastně po druhé dotkal toho vašeho příběhu, kdy jste v deseti letech pochodoval těch, nebo absolvoval těch 1300 kilometrů, když jste byl mezi unesenými Čechoslováky v Angole v rok 1983. A já bych se toho chtěl na závěr dotknout maličko víc. Byl jste od té doby v Angole? Nebyl. Pořád se tam nějak chystám, pořád to nějak nezvládá. Ale chcete tam? Chci, no. Chtěli byste se podívat i na ty místa, kde jste Určitě. byli. jo, A je to, co to ve vás nechalo? Zjevně poučení, nebo minimálně jste si z toho vybral věci, které vnímáte jako, že je že nějak využíváte i v budoucnu, ale jak na to vzpomínáte zpátky? Já mám tak trochu, jako co mě nezabije, to mě, to mě posílí. Jo, v, a v, ne, neutápím se nějak jako sám v sobě pro mě to byl strašně silný zážitek a to, to ty, ty nejhorší okamžiky se mi tak jako, takový ten styl jako vyprávění pak o, o vojně, že jo když mm -hmm. chlapím mm -hmm. a já jsem se tam strašně těšil protože prostě ta, ta představa, že že z toho československého socialistického se člověk dostane někam jinam byla úplně úžasná a měli jsme se tam krásně chvíli a pak nastal ten, nastala ta situace, která nebyla, nebyla úplně v co by člověk chtěl zažívat, hmm. zažívat znova a naštěstí si asi spoustu věcí negativních nepamatuju, ale současně to tam prostě zůstává a je to to, co jsem říkal, prostě že se situace může změnit z minutu na minutu, jo? že Prostě v, vlastně z absolutního bohatství eh, spadnete do, do absolutní bídy z, ni, z ničeho, kdy nevíte, jestli, eh, jestli budete žít ještě chvíli, kdy se vám prostě dějou věci, které jste si neuměli představit. Kdy jsme tam zažili první večer nám dali kýdlu eh, těstoviny, ale ty byly tak prostě uvařený, že do hrnce hodili těstoviny vzlepený nebo tak jsme to nejedli, že po pár dnech jsme říkali Ježišmarja, jak jsme tohle mohli udělat, tak bychom si to dali jo jo mm -hmm. i to i to, že vlastně měli jsme možnost něco sebou vzít, ale vlastně jsme na to nebyli připraveni jo. Člověk prostě slyšel střelbu, ale pořád si myslel, že se děje něco jiného a pak už jako nebyla příležitost, pro nás přišli a zmyste že jo. Mm -hmm. Znamená to až tak, že třeba když přišel covid, tak jste na to byl nějakým způsobem připravený? Až na takhle, v takhle obrovském měřítku? To bych se asi netroufal, netroufal říct. Asi na začátku covidu jsem si myslel, nějak, nějak jsem v, se, se vnitřně obával takový nějaký úplně kolapsu společnosti. A, a, a dalším věcem, ale začali jsme prostě velmi rychle se, se té situaci přizpůsobovat, hledat, hledat řešení a nebejt ve vleku událostí, ale snažit se prostě tu, tu událost řídit, jo, protože prostě pokud člověk není aktivní a nesnaží se, tak tak to prostě vždycky všechno probíhá hůř. To je dobrá tečka. Já vám děkuji za rozhovor. Děkuji moc krát za pozvání. Díky za pozornost a pokud máte sami nějaké velké plány, držím palce, ať máte odvahu a ať se všechno povede. Váš Petr Horký. Ve škole se to neučí, ale pro život to potřebujeme. Sokrato.cz. Webináře klíčových životních dovedností.